Jo, ahoj. Hele, tak já jsem si konečně našla v inzerátech toho řemeslníka. No. No tak to víš, barák mi padá málem na hlavu. Kde pak ženská bez chlapa, že jo? Ta se holt musí starat sama, no, no. No, ale tobě to budu povídat, viď, no. Hele, holka, ale tenhle by mohl umět všecko. Od zedničiny až po elektriku. No, on i vymalovat by mohl umět, víš, no. Hele, já ti ten inzerát přečtu. Počkej, já taky nemůžu najít brejle, to je taky, to nevadí, víš. Já jsem si to někde zatrhla, počkej. Jo, tady, hele, tak. Osamělým starším ženám nabízím služby všeho druhu. Francouzské my, ne, to je malování, jo? To on holka bude mít asi barvy zvenku, víš, ne? Včetně praktik SM. To je zkrátka, tomu já nerozumím, víš, co? Jako to, co říkáš? Sádlo, maso, ale prosím, musel být holka řezník. A tohle to je zedník. To spíš bude sádra Malta. Hele, no nakonec uvidím, veď. No, hele, ten tady bude mít práce spousty. Tomáš, dole celá podezdívka, jo? Pak vymalovat ložnici. Tam by se možná ty francouzský barvy zrovna mohly hodit, veď? No. No, a pak střecha, jo, teda ta je dělaná nedávno, no ale podívat se na ní musí holka, veď. Hele, ten nebude vědět, kam dřív skočit. Hele, to už bude možná on. Hele, kdyby byl šikovnej a laciný, tak se ho můžeš objednat potom ty taky. Jo, já ti pak zavolám, jo, ahoj. Tak. Dobrý večer. Dobrý večer. Objednávala jste si u naší firmy? Jsem tu dobře. Jo. Já už na vás čekám. No, pojďte dál. No. Hejte. Ano. Ono možná by bylo nejlepší, kdybyste mě hned na začátku řekla, jakou máte asi celkovou představu, víte? Jo. Abych asi podle toho rozvrh. Síly jo. A čas, no, víte? Tak, podívejte se, asi takhle. Posaďte se. No, já jsem si to totiž radši napsala, víte? Bych na něco třeba nezapomněla, no. Tak, hele. Tak, začít byste měl teda ze spodu. Spodek je teda zanedbanej nejvíc. Na ten nebylo leta šahnuto, no. Ečkejte, pak ložnice, no. Teda tam vás čeká největší dřina. No, ale nakonec to uvidíte, víte, no. No a pak byste se měl podívat, jak vypadá hořejšek, jo? Ale já myslím, že ten se vám bude celkem líbit, pak ten by dělali nedávno novej, víte? No. Takže to by asi tak bylo všechno. No, tak. Ale no tak jen si odpočiňte, že jo, tak jako voražte si, ale pak se do toho dáme, no. No. Koukám, že máte i francouzský monterky, nebo... Podívejte se. Ano. Jestli to aspoň částečně tedy necháte na mě celou tu věc, víte, tak dalejte se. Napřed bychom si tady měli udělat takovou intimnější atmosféru, víte. To se u těch zákaznic prostě osvědčuje, jo, takže byste mohla pustit nějakou hudbu potichu, aby tady zněla.
Možná byste mohla dát taky nějaký pití na stůl. Jak na to koukám, chtělo by to spíš něco ostřejšího, víte? Ale hlavně, víte, je tady moc světla. Takže kdybyste udělala co největší tmu, jo? No jo, ale to na to neuvidíte. Ono je to někdy lepší, víte? By to také chtělo, abyste se trošičku uvolnila, víte, tak je, jako... Ale to já už jsem se uvolnila. Z práce ráno, víte. Já dělám po večerech uklizečku, víte. A ona to dneska jako za mě vzala Jarča, když vy jako jindy nemůžete. Vy toho asi máte hodně, že jo? No, tak to jste mě připomněla, počkejte. Jo. Ještě dneska tady zrovna něco mám, to bude někde tady blízko. Jestli ji neznáte, Šilhavá. Ale Šilhavá je v téhle ulici každá druhá. Ale ne, se jmenuje Marta Šilhavá. No Marta. K tý já jdu po vás. Ježiš, a proč zrovna k ní? Dech ten její je takovej šikovnej. Vy ho znáte, jo? No jasně. Ježišmarja, ten ji všechno dělá sám. A dobře. No, to se divím, že si ona volá někoho cizího. Helejte, ten je opravdu moc šikovnej. To já to můžu potvrdit, bo on už tady párkrát byl. No, ale on má málo času, víte, protože ona se na něj furt něco vymýšlí, víte, no. Ale, no, spusejte se, já jsem se chtěla zeptat, víte, co je mi trošku divný? Teda ne, že bych vás chtěla honit. Ale že jako jsem doteďka neviděla váš vercajk. Čím to vlastně chcete dělat? Že jo? Tak to už si sama řekněte, no. Jo. Tak. Těžký. No. Dobrý, no. Podívejte. No tak já jsem v podstatě připravenej. No připravenej. Já nevidím žádný pracovní pomůcky, že? No, a jestli si myslíte, že já mám doma něco sama svýho, no tak to teda nemám. No víte, ten můj na to moc nebyl. No, proto jsme šli taky od sebe. On jenom z práce do hospody a pak se mu tady jenom fláknul a na nic nešach. Na nic. Prosím vás. No. Vy pořád nějaký pomůcky. No. Rozumíte, ve všem je možný zákazníci vyhovět, ale musí se to nahlásit dopředu. To, kdybyste nahlásila dopředu nějak pomůcky, to já jsem mohl vzít sebou třeba i Robertka. No tak, to já teda nevím, proč jste ho nevzal. Že jo, jestli jste zvyklí dělat ve dvou s tím Robertem. A jestli je ten kluk šikovnej. No tak... Tak jste to aspoň mohli mít dřív hotový, že jo? Prosím vás, teď ten je na baterky. Na baterky? A abyste nebyli všichni v té vaší firmě na baterky. No tak snad začneme, ne? Jo, no konečně, no tak. No ale to sama řekněte, rozumíte, kde a jak a co. Aha. Já už se vám podřídím, no proto jsem tady, víte? No jo, víte. Tak pokud začnete v ložnici, tak tam myslím, že byste měl určitě použít váleček. No. Ale začít byste měl škrábáním. Aspoň všichni, co tady byli před váma, začínali vždycky škrábáním. No. Tak já jdu napřed do koupelny. Počkejte, proč do koupelny?
Opláchnout váleček. No jo. To je mi jasný, to je jasný. Vy už jste přes den někde dělal, že jo? Ne, tak počkejte, ale posaďte se. Já jsem se vás ještě chtěla na něco zeptat. Jak tam inzerujete, jo? To S i M. Tak co z toho hodláte použít tady? Já si teda myslím, že když začnete tím škrábáním, tak že už by potom stačilo použít jenom tu sádru. Sádru? Proč sádru? No, protože vám to aspoň rychle stvrdne. Jestli vám to třeba, no třeba, s tím válečkem nějak moc nejde, jo? No tak já teda potom nevím, proč jste si nevzal sebou aspoň štětku. No. Některý starší dělají radši se štětkou. No. Podívejte se, vážená paní. Ano. Asi takhle. Asi tam. Podívejte se. My jsme solidní firma. Jo. Já za celou dobu praxe jsem se nesetkal s jedinou reklamací, víte? To se můžete klidně přeptat jo. Na nás. Firma Kohout SRO, to je špička ve svém oboru. Ale jestli já tady mám, rozumíte, odvést standardní práci, tak potřebuju vytvořit aspoň minimálně dobrý podmínky, víte? A to se zatím nestalo. A přitom nezlobte se, já se vás teda nechci nějak dotknout, víte? Ale to opravdu člověka překvapí, jo. Že zrovna vy si objednáte erotický služby teda. No prosím vás, to, když chci vymalovat ložnici, tak to jsou pro vás erotický služby. No ne, ale tam to škrábání, jak chcete, a ta práce s tím válečkem. To už je nad standard, víte, a to už je i na mě trošku moc, opravdu. No to, já vám teď vůbec nerozumím, Herko, kde mám ty noviny? No, nic tady, no, tady se jasně píše, no, počkejte, ano, tadyhle, osamělým starším ženám, ano, nabízím služby všeho druhu, no, helejte, jestli je toho na vás moc. Jo? A nebo aby se vám to, tak já se můžu obrátit někde jinde. Drahej pane, konkurence je velká dneska, no. No, prosím. No, tady toho je. No, tenhle ten nabízí dokonce i auta spravuje, no. Tady nabízím služby všeho druhu, včetně autoelektriky, no, jen se podívejte, no. Se podívejte. Helejte se, máte pravdu, auto tady je, jo? No tak. Ale není tady elektrika, ale erotika. No. Tak vy nejste... Ježiš. No ale to jste to nemohl říct hned, když jste vešel, čím se živíte. Ukažte mi to. Ne, myslím ty noviny. Noviny. No. Kde mám brýle? Ježiš, tady jsou. Tadyhle. Ukažte. No to je. Ježkovi oči. No jo, no to není ele, ale ero. Pro Krista pána tady toho je. Je. Já se stydím. Co byste se... No to je... Pani, co byste se stydila? Ne, to... Hlavně, že se to vysvětlilo. Ne, to... Helejte se, mě vám spad kámen ze srdce. Helejte. Teď se na mě podívejte, no, tak taky už nejsem nejmladší. O vás ani nemluvím. Já když vás viděl, mě omejvali. Já jsem si říkal, no co s tímhle budeš dělat? Pani, já když vás viděl, já jsem si připadal jak horolezec pod Mount Everestem. A proč?
No těžko se na to leze a nikdy se nedosáhne vrcholu, víte? No nic. Tak se tady mějte pěkně a... Já jdu ještě na tu šilhavou, víte? Počkejte. Na druhou stranu. Když už jste tady a už na začátku jste říkal, že máte chuť na něco ostřejšího, že? No, to by bylo, abych vás nepohostila, když už jste si udělal ten čas. Hlejte, pane Kohout, víte, když už jste vešel, já vám to řeknu teda, já nevím proč, jo. Ale vy jste mi najednou byl takovej sympatický. Pane Kohout, víte, jak ženská trpí, když je sama. Jak čeká na to vlídné pohlazení, na to vlídné slovo. Moment! Já vás mám v horoskopu na tenhle týden. Vše mě to hned nenapadlo. No vás mi sem poslali přímo hvězdy. Prosím vás, vy věříte horoskopu? No jo, jsou to blbosti. Helejte se, tady je ta. Čeká vás osudové setkání na celý život. Chopte se své životní příležitosti. Prožijete krásný pozim života ve dvou. Váš budoucí partner žil dosud jako starý mládenec. Tak to je to sem, starý mládenec. Že mě to hned nenapadlo. Chyťte svou šanci, zapače si a nepuste ji. Nemusela by se už nikdy opakovat. Pane Kohout, já na horoskopy věřím. Horoskopy nelžou. Pane Kohout. No, já teda nevím, v jakém znamení jste vy, ale já jsem například v bejku. V čem jste vy? Já jsem v prdeli.